Tři roky intenzivního pití léčebna a pět let abstinence. Napsala dvě knihy, zápisník alkoholičky a zápisník abstinentky. A dneska stojí v čele Centra pro léčbu závislostí. Abstinující alkoholička Michaela Duvková. Dobrý den, Míšo. Dobrý den. Já mám takovou obligátní otázku. Mm -hmm. Dovolte mi. Kdy to začalo? Kdy to začalo, no, to je taková otázka, kterou dostávám často a jako někdy si říkám, že se to hrozně těžko vlastně datuje, kdy to začalo. Jako určitě to nejhorší období začalo po porodu dcery, ale e, nutno jako podotknout, že já jsem k alkoholu neměla daleko ani za studentských let, takže ono jako těžko říct. Ten kladný vztah k alkoholu u mě byl od mládí. Hraje to roli? Kladný vztah k alkoholu? Myslím si, že to hraje svoji roli, protože já jsem už právě o toho mladí neměla záklopku. Já jsem nepoznala takový to, kdy mám dost a vždycky to bylo úplně až jako do... Nechci říct to bezvědomí, ale prostě odcházela jsem z baru jako poslední a... No. a co vám to v tu dobu, Míšo, dávalo? V tu dobu to bylo čistě jako společenská záležitost, jo? že prostě jsme chodili s kamarádama, a... takže to byl nějaký možná společenský kontakt. Říkáte kladný vztah k alkoholu. Co mm. já si pod tím vlastně můžu představit? Jako, že vám to chutná? Mm. Že, že vám to dělá dobře? Nebo co, mm. co, to, co si pod tím můžu představit konkrétně? Já myslím to, že mi to jako chutnalo v tu dobu. I ten stav se mi vlastně líbil. Takže... A víte proč? Co se vám na tom stavu líbilo? Uh, já jsem poměrně introvertní člověk, takže mě samozřejmě ten alkohol dával možná určit, Odvahu, zábrany šly stranou, neměla jsem problém se třeba seznamovat, což pro mě všeobecně problém je. A ve chvíli, kdy ten kladný vztah k alkoholu uh -huh. se někam přesmíkne uh -huh. a už to začíná být nebezpečný, tak se stane co? Co, co je vlastně to nebezpečí? Protože to, o čem mluvíte, uh -huh. tak to si myslím, že může zažívat velké množství lidí, že padají zábrany a že alkohol uvolňuje. Uh -huh. A kdy to začne být nebezpečný? Já myslím, že ono to bylo nebezpečné už tu chvíli, kdy jsem to vnímala jako nějaký prostředník pro společenské, jako, jako takový to, co mě přibližuje k lidem. Jo? Myslím, že už tu chvíli je to na hranici takového určitého nebezpečí, protože už si tím alkoholem nějak pomáháte, nějak pomáháte svojí povaze, svojí psychice a to vše podle mě špatně. V tu dobu jste to ale předpokládám netušila. Ne, to vůbec jsem tak nevnímala, samozřejmě. To já jsem dlouho ještě pak nevnímala. Ani po porodu dcery jsem to dlouho nevnímala jako, jako problém. A říkáte, že to začalo, i když kladný vztah k alkoholu mm -hmm. někdy už v nácti, a že to začalo po porodu? A víte proč? Co ten porod způsobil? Nemyslím si, že by něco způsobil porod, ale celkově jako změna té životní situace kdy tam bylo jako stěhování, změna té role, vlastně mě bylo 23, takže jsem byla poměrně mladá maminka. A nebyli jsme úplně v dobrý finanční situaci. Myslím, že tam jako těch faktorů bylo víc, který způsobily to, že já jsem se nějak psychicky a, jako propadala. Úplně nevědomně. jo. A, a ten alkohol možná tím, že jsem věděla, jak mi dokáže zafungovat, byla taková velmi jednoduchá cesta, jak si třeba večer ulevit. Já vím, že jste někdy někde uh -huh. vyprávěla o tom, že jste byla vlastně taková, jak jsem říká zelená vdova. Uh -huh. Jo, jo co, co to přesně je? Jak, jak ten život vypadá? Aha, zelená vdova, to je pojem, který se právě používá u žen, který začnou pít na rodičovský dovolený. Často uh, právě tam zafunguje ta změna, kdy se často stěhujete třeba uh, z Prahy na okraj Prahy nebo do těch satelitních městeček manžel vydělává, chodí do práce, vy zůstanete sama doma s tím dítětem, ty sociální vazby se úplně přeruší, tak to jsou ženy, kterým se říká uh, zelené vdovy. A jak to u vás vypadalo, ty mm -hmm. začátky v tom? Zkuste mi to povídat. Mm -hmm. Přijdete domů, nebo jdete s dítětem na hřiště, mm -hmm. nebo něco, mm -hmm. a pak? A pak uh, se jakž takž postaráte o domácnost, uh, dítě uložíte a v tu chvíli otevíráte láhev a začnete tou jednou skleničkou, dáte si druhou skleničku, teď jako puštěný ten seriál, že jo, teď čekáte, než se ten partner vrátí domů. Naopak někdy je to třetí sklenička, ono se jako ani neotočí, ještě u žen je to úplně jako typický, že ta závislost vzniká poměrně rychle, a, a, to množství toho vypitýho alkoholu, ta určitá tolerance taky stoupá poměrně rychle. Jo? Takže u ženy je to pití ještě daleko nebezpečnější, protože se do té závislosti jako rychleji dostanou. Co se musí stát? Hmm. Aby se z toho ta závislost skutečně stala. Protože otupit se jednou dvěma skleničkama si představit, že, že může na Jižní Moravě hmm. takhle někdo žít 20 let. Že? Jo, určitě může, ale ve chvíli, kdy se otupujete, tak je to špatně. To je právě cesta do té závislosti. Jo, ve chvíli, kdy tam prostě opravdu je nějaká třeba úzkost začínající deprese nebo stačí nějaká jako frustrace, tak pravděpodobnost, že skončíte u jedný, dvou skleniček je jako téměř nulová. Jo, pokud si sedáte každý večer s tím, že si s manželem dáte jednu, dvě skleničky a je to takový to na pohodičku, tak jo, určitě nebudete směřovat do závislosti stejně rychle, jako žena, která si sedne, a bude přemýšlet nad tím, jak je jako v životě nespokojená a bude to zapíjet, protože to zůstane u jedný, dvou skleniček možná pár měsíců. Jo, Ale bude se to velmi rychle zvyšovat to množství. Jak rychlý to bylo u vás? No, hodně rychlý, hodně rychlý. A, jak jste říkala na začátku, to intenzivní pití trvalo něco přes tři roky a do fáze, jako od skleničky klávy, to mohlo trvat třeba sedm, 8 měsíců. To bylo fakt jako velmi rychlý. A, a tak je to pro ženy dost typický, že tam prostě je takhle rychlá ta fáze. Pak jenom otázkou, jak dlouho vždycky se zaseknete na určitý množství. Jo, u mě to první bylo rychlý, pak jsem nějakou dobu byla láhev, a pak to přešlo na litr vína, pak litra půl vína a vlastně končila jsem někde na dvou litrech vína za večer. Jo, a tam vždycky záleží na tom, jak dlouho se trváte u toho určitého množství. A jak jste vypadala po těch dvou litrech vína? No, po těch dvou litrech jsem úplně odpadla, že? jak jsem vypadala, no. Jako ve chvíli, kdy jsem šla na detox, tak to už bylo v takové fázi, že tam jsem nadechala asi vlastně skoro tři promile a, ale normálně jsem komunikovala. Jo? Takže to si asi dovedete představit, že ta moje tolerance se velmi jako zvýšila. Protože normálně člověk s téměř třeba promile jsem bude ležet téměř jako v bezvědomí jo, nebude si povídat se sestřičkou na detoxu celkem v klidu. Ve chvíli, kdy vypijete večer, za večer dva mm -hmm. litry vína, mm -hmm. tak jak vlastně vnímáte realitu kolem sebe? Jako vystřízlivíte vůbec? Do Nebo rána? Do to asi záleží hodně na tom, kdo má jaký spalování. A Já vy? jsem do rána vystřízlivila. Já tam jako spalování celkem dobrý, ale říct, jako jestli jsem někdy třeba ráno měla zbytka, až to nedokážu, já jsem si nedejchala, abych to jako zjistila, ale určitě byly jako takový rána, kdy jsem ráno nějaký zbytkový alkohol měla. A jak jste žila v tu dobu? Jako vy, vnímala jste, pracovala jste, jo, starala jste jo. se o dítě, to to nešlo stranou? Ne, to nešlo stranou, to je právě hrozně už jako takový to, to, že vám to vůbec vlastně nepřijde. Že by se s tou ženou, která ten problém má, mohlo něco dít, protože ona na mé funguje. Stará se o dítě, chodí do práce, v práci to většinou vůbec nezjistí, u mě to nikdo netušil. Ono by se možná hloupě mm. chtělo mě říct tuhle chvíli, a v čem je teda problém? Že? Mm. Jakože když se večer mm. úplně totálně opijete a druhý den vlastně normálně fungujete? Mm. No, ale vy se večer totálně opijete, takže jako nefungujete, nefunguje žádný partnerský život taky může dojít k nějakému jako excesu, hádkám, vyhroceným situacím, což třeba bylo u nás o, ve vztahu k těm a, manželovým rodičům, i k němu samozřejmě. O, nebo já se si třeba zlomila ruku, že, v opilosti, takže jo, ono by se to... Takhle, když se na to kouknete zvenku, jak si řeknete, no, tak když se vlastně jako nic neděje, ale uvnitř té rodiny je to samozřejmě úplně narušený. A váš partner, nebo je to stále současný partner? No, já se k tomu úplně nechci vyjádřit. Dobře, takže v tu chvíli partner uh -huh. to vnímal a snášel jak? No, blbě. A, a hlavně to blbě snášeli ty jeho rodiče. To byl vlastně první impuls, jako byl od nich, že a, mám nějaký problém a až následně to teda bylo jako od něj. A bylo to, já jsem furt slibovala, že, že přestanu, že a, toho nechám a... a to je taky jako alkoholici mají plnou pusu slibů a lží. Ale ta náhled na tu realitu už nemají, takže on samozřejmě chtěl, abych s tím něco dělala. Já jsem mu řekla, že všichni ostatní mají problémy, já samozřejmě žádný nemám. Takový ty typický jako keci, co alkoholici mají, no nebyla jsem jiná. A ve chvíli, kdy slibujete, že skončíte, uhum. tak si to skutečně myslíte? Jo, tak to fakt chcete. To není o tom, že byste jako no, slibovala něco, nebo já nechci mluvit za všechny, ale já to vnímám tak, jak jsem to měla já, a, tak si říkáte, že prostě už si fakt tu flašku jako večer nekoupíte a neodevřete, ale ta závislost to prostě nedovoluje, takhle to jako nefunguje. Jo, bylo by to hrozně fajn si ráno říct, už si prostě večer nedám a fakt si nedat, ale jako ve chvíli, kdy už je to rozjetý vlak, tak to nejde, bohužel. V čem je vlastně ten, ten děs? Je to a abstinence, který byste dostala, uhum. proto si to musíte otevřít, nebo toužíte užijete znova po tom úniku. Co, co vás u toho drželo? Jo, je to, myslím, kombinace těch abstinenčních příznaků, kdy vlastně už se jako propadáte až do takových jako úzkostí. A, je to nějaký proces v mozku, jo, to už není jenom o tom, že si to fakt člověk řekne, udělám to tak nebo tak, ale a, fyzicky a psychicky máte na té látce závislost, je, je to alkohol nebo, první nevím, pervitin, prostě máte závislost a říci jako, tak teď to dělat nebudu, nejde. Jo, to tělo vám to nedovolí, protože jsou abstinenční příznaky od těch méně závažných po ty úplně nejzávažnější, životohrožující a do toho ta hlava, že? která neumí prostě vyprnout a vyvolává ty úzkosti a deprese a, a prostě šílený stavy, takže v téhle kombinaci pak není možný jako sám nějak ukočírovat to, že to člověk zastaví. Nechci říct, že to není možný, ale i když to zastavíte jako sama, tak nikdo nezačne pítlo s krutím prstu. A když se chcete jako vyléčit, nebo léčit, respektive, tak tím, že to jako zastavíte, ale ne neléčíte to, proč to vlastně vzniklo. Jo, takže z mého pohledu Jít cestou vyhledání nějakého odborníka je vlastně jediný možný správný řešení, protože zastavit to sám je fajn, ale je to jako otázka času, buď než tomu propadnete znovu, nebo než se ty problémy objeví někde jinde, začnete je řešit nějakou jinou cestou. Takže já jsem vlastně ráda, že jsem to jako sama nezastavila, šla jsem do té léčby, která prostě mě zachránila. Říkáte mi vlastně, že je klíčové vědět, proč. Mm -hmm. Proč to začalo. Mm -hmm. je, je to to pro to, aby se člověk zbavil závislosti. Je klíčové zjistit, co jsou ty spouštěče, Což by se dalo říct to vlastně proč. Proč uh, potom saháme jako opakovaně, proč se tak dělo na začátku. Jaký jsou vlastně ty naučený vzorce, proč to člověk dělá. To je z mýho pohledu klíčový. A u vás to bylo to, o čem jsme mluvili. To odstěhování se a jakási frustrace. Um. Mm. To jsou věci, kterým se nemusíte vyhnout ani dneska. Mm -hmm. Jak s tím zacházíte dneska? No, to je právě to, co mě dala ta léčba. Že s tím zacházet nějakým způsobem umím. Jasně, pořád jsou situace, kdy prostě se s tím vypořádávám nejlíp, jak to jde, i když to není jednoduchý. Ale ta léčba mi dala to, že nějak s tou psychikou jako si umím poradit. Dokážu ty problémy řešit a neupozadovat, i když to není jako komfortní s někým třeba do konfliktu nebo říct, ale ne, tohle prostě já dělat nebudu, tohle se mně nelíbí, takhle to nechci, a, tak a, dneska se tomu nějak umím postavit. No a dřív jsem to bohužel neuměla. Jak vypadaly momenty, kdy vám bylo úplně nejhůř, než jste do té léčby šla? Protože vím, že jste se rozhodla sama mm -hmm, mm -hmm. skončit. Jak to vypadalo, Míša? No to vypadalo tak, že já jsem a, asi měla strach, že buď mě jako, buď se upiju, že to tělo už prostě nevydrží. A nebo naopak, že když budu střízlivě jako bez dohledu lékařů, tak že mě zabijou právě ty abstinenční příznaky, které jako bohužel můžou mít i tyhle ty následky. A to jsem, jako nechci říct, že jsem si sáhla na dno, protože na dno jsem si reálně sáhla až na tom detoxu. Ale bylo mi fakt hrozně, no. Bylo mi hrozně fyzicky i psychicky. A můžeme zase být trošku konkrétnější, co to znamená hmm. hrozně fyzicky? Jo, uh, fyzicky jsem měla zimnici furt, od žaludku mi bylo blbě, uh, blbě jsem viděla, točila se mi hlava, to byly úplně jako ty poslední vlastně momenty, než jsem nastupovala ten detox, nebo momenty dny, kdy se tohle jako stříle. Nespala jsem samozřejmě, potila jsem se. Uh, ale ono to záleželo na tom taky, jakou hladinu alkoholu jsem v tu chvíli měla jako v sobě. Jo? Když jsem měla někde kolem dvou promile, tak mi bylo relativně dobře, byla jsem schopná spát. Ale myslím, že jakmile jsem začala klesat právě pod promile, tak tam už začínaly jako ty abstinenční příznaky, už ten třes a, a to pocení a právě zvracení, nespavost, a, a úzkosti, vůšení srdce. No, tak. A psychicky? Vy jste v tu chvíli už věděla, že je to průšvih? Tak to už, je, ten... jo, to už jsem třeba věděla, že to je jako průšvih ne, ale že mám problém, jsem věděla už třeba rok předtím ale furt jsem jako žila v nějaký jako iluzi, že to zvládnu sama, jo? což byla, jestli něco považuji za chybu, tak tohle, že jsem tu léčbu nevyhledala dřív, ale tak prostě. A o sobě jste si myslela co? Jako pohrdá sebou člověk? Jo, co, to nemysl... tak jasně, člověk se za sebe stydí, vnímá to jako selhání, a... ale ten náhled fakt jako reálně nemáte zdaleka takovej, jako má to nejbližší okolí, který vidí, že se řídíte úplně na dno, ale vy máte pocit, že ještě tak jako balancujete někde možná na nějaký propasty. Jak když jsem si o vás četla, tak mm -hmm. vím, že vy jste měla takový jako jako moment, kdy jste si řekla tak Adu, což mm -hmm. není úplně běžný mm -hmm. u alkoholiků. Mm -hmm. Co se to vlastně u vás odehrálo? Tam se právě odehrál ten strach jako v život. Jo, to myslím, že byl moment, kdy já jsem opravdu jako ležela, teď to řeknu úplně jako na tvrdou záchodový mísy. a v bylo mi strašně zlé a říkala jsem si tak jako tohle ne, prostě tohle tě buď zabije, anebo se sebereš a půjdeš, prostě pohlídaj tě doktoři, protože já jsem měla fakt extrémní strach z těch abstinenčních příznaků, a, který opravdu jako můžou výst prostě k selhání orgánů a nevím k čemu ještě dalšímu, ke smrti, prostě reálně můžou jíst ke smrti, tak a, v tu chvíli, jako když jsem tam ležela u té záchodové místy, jsem si prostě řekla, že tohle už ne. A, a zvedla jsem ten telefon, jako díky bohu za to. Jedna věc je zavolat mm -hmm. a druhá věc je, kdy vás přijmou. Jo, to je proto, velký proto, že problém. Protože já ne? sama vím, že čekací lhuty na to, mm. než vás někam přijmou, jsou sakra dlouhý. Jsou sakra dlouhý a což je vlastně jeden z důvodů, proč já jsem otevřela Alkos, ale já jsem měla fakt kliku, že já jsem měla kontakt na adiktoložku ve vojenské nemocnici ve Střešovicích, kde teda mimo jiný se jako dá absolvovat detox, pokud člověk chce jít na následnou léčbu potom. A ona mi zařídila ten nástup v podstatě do třech dnů což byla klika, ale to je jenom detox, jo? to je důležité si to neplíst. Detox jako nestačí, detox je fajn na to, aby člověk zvládnul ty fyzické abstinenční příznaky pod dohledem lékařů a nebyl teda ohrožený případně na životě. Ale to je začátek, jo? hned potom musí následovat nějaká následná léčba. A jak vám se povedlo potom i hned do té mm. léčby nastoupit? že to je další věc, že to se čeká x měsíců. Jo, já myslím, že jako já jsem měla fakt velký štěstí, protože já jsem z toho detoxu volala vlastně do stacionáře, který jsem pak absolvovala a oni akorát začli, takže mě ještě do toho programu vzali. Jo, takže to říkám, myslím, že jsem měla jako velký štěstí. A ten vzkaz pro diváky, který se na nás mm -hmm. možná v tuhle chvíli koukají, někde třeba ve svém okolí podobný problém. Mm -hmm. A nebudou mít takový štěstí jako vy a nenastoupí hned do léčby. Co s tím, Míšo? Tak já jsem Alkos vodevřela třeba proto, aby lidi nemuseli čekat. Vaše centrum. Ano, moje centrum, protože uh, vím, že to je velký problém uh, s těma čekacíma dobama. Uh, byl to zásadní problém uh, vlastně před úmrtím mýho táty, kdy ten na léčbu čekal jako extrémně dlouho, což byl vlastně ten impuls, proč já jsem se rozhodla Alkos otevřít. Ať jí nebyl závislý na alkoholu. Ano. Aha a na tu léčbu čekal čtyři měsíce. A nevydržel? Nevydržel, bohužel. Sáhl si na život? A jo, sáhl si na život a já prostě nechci, aby lidi čekali. Takže vlastně ty naše programy, který máme, umožňují nástup klientů maximálně do 14 dnů. A to je nejdelší jako možná, možná doba čekání, takže 14 dnů je úplně nejdýl, co se u nás dá čekat. A přijmete alkoholika nebo alkoholičku mh. v tom stavu, v jakém je? Protože ona si nepřijde střízlivý, že jo? A většinou chodí střízlivý, to teda musím jako říct, že se snaží aspoň přijít střízlivý. My vždycky máme úvodní konzultaci, takže tam posuzujeme, jak na tom ten klient je. Zjišťujeme, jestli je schopen vydržet střízlivý třeba 2-3 dny protože zase my nemáme lékaře 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, takže případně řešíme detox, pokud klient fakt není schopen vystřízlivět a pak tu léčbu u nás. Ale a musím říct, že jako máme fakt zkušenost, že většina klientů, když ví, že může nastoupit rychle, tak je schopná vystřízlivět během těch třech, čtyřech dnů, kdy už pak opadnou ty ta možnost, že by ty abstinenční příznaky v nějakým větším měřítku propukly. To bývá většinou právě ty dva, tři, ještě čtyři dny od vysazení alkoholu. A pro člověka, který nedospěje do té fáze, že dobrovolně ze sebou hmm. chce něco udělat, existuje v Čechách možnost, jak ho do té léčebny dostat? V podstatě ne. A to ten člověk jako musí ohrozit na životě sebe nebo někoho jiného v tu chvíli je přijat k nedobrovolný hospitalizaci, ta se ale stejně po nějaký týdnů, deseti dnech změní na hospitalizaci dobrovolnou a ten člověk může na reverse odejít. Ten český právní systém tohle v podstatě neumožňuje. To znamená, že ve chvíli, kdy nedojdu do stavu, že, že vím, že já dobrovolně něco s tím chci udělat. A to taky může být fáze, kdy už je pěkně pozdě. Bohužel, no, pokud opravdu ani pod nátlakem rodiny, to bývá takový dost často důvod a k tomu, že člověk nastoupí, když o tom není úplně přesvědčený, nebo když je třeba nátlak zaměstnavatele. To je taky jako hodně účinný. Pokud ani potom nedojdu k tomu, že tu léčbu nastoupím, tak je dost pravděpodobný, že pak už bude pozdě. Bohužel. Čistý fakt. Mm. Podařilo se vám dát svůj život zpátky dohromady? Mm -hmm. Jak dlouho to trvalo? No já myslím, že to furt trvá, jako ve své podstatě. Já jsem přesvědčená o tom, že jak dlouho člověk pije, minimálně tak dlouho mu trvá se nějak jako... Poskládat. Nechci říct poskládat, jo, to zase jsou lidi, kteří pijou 20 let a po roce myslím, že mají život docela fajn. Ale nějak jako... Pořád je s čím pracovat, jo. Řekněme, že mi trvalo ten rok nějak se fakt dát dohromady ale teď mám furt pocit, že je furt je něco, co se jako objevuje, nějaký výzvy, nebo člověk zjistí, že opravdu je nějaká situace, kterou by v minulosti třeba zapil, takže s ní jako pracuje, nebo já se snažím s tím furt pracovat a na sobě pracovat, ale jako říká se, že z pravidla to trvá rok. Rok opravdu je nejtěžší, aby člověk v té abstinenci jako vydržel. Máte ještě strach z toho, že nemusíte udržet otěže svého života úplně pevně v rukách? Nechci úplně říct, že jako žiju ve strachu, ale jsem obezřetná, protože jako ve chvíli, kdy myslím, že bych obezřetná nebyla nebo neměla strach, nazývejme to tak, že se to může stát, tak myslím, že by člověk tomu velmi rychle sklouznul nebo mohl sklouznout. Nešlo by se něco co byste nazvala jako největší ztrátou za tu dobu? Tak ztratila jsem nějaký čas. To je, myslím, taková největší ztráta. A nějaký čas, který jsem třeba plnohodnotně mohla věnovat seři. A, kdybych jako měla jako největší ztrátu celkově spojenou s alkoholem, tak jsem ztratila tátu, že? a to je jako obrovská ztráta, která si nepřebolí nikdy. A to no. se říká všechno zlé k něčemu dobré. Mm. Je něco, co jste získala? Získala jsem ten život, jaký mám teď. Držím ho jako pevně ve svých rukou a dělám a práci, nebo to a tomu se ani nedá říct jako snad práce, prostě dělám to, co a lidi vrací zpátky do života a to je jako obrovský dar a a já ty zkušenosti nelitu, jako bez ní bych dneska neseděla tady, nedělala bych to, co dělám a nebyla bych taková, jaká jsem. A já se mám takhle docela ráda, takže myslím, že mi to dalo spoustu věcí. Tak já vám, Míšo, přeju, ať se máte dál ráda, ať držíte pevně otěže svého života v rukách a ať se daří vašemu centru, Alkos, a možná bude další kniha. Bude další kniha. Tak ať má úspěch. A děkuji pěkně. Já moc děkuji.